Takže zdravím všichni, vidíte dalšího GTAčka, dneska jsem tady s Herdinem, Hausem a Marvem, čus! Ahoj! Mimochodem, Herdin, řekl jsem tě zase jako prvního, všiml jsi z toho? Zklamal, že si Hause řekl přede mnou, no. A ještě k tomu, mě přeskočil hlas pro boha, to není dobrý, já mutuju! Hej, počkejte, hoši, můžeme se pozastavit nad tím výjimečným okamžikem, kdy všichni máme stejný auto. Jo no, to je pravda, poprvé v životě, ty vole, máme úplně stejný auto. Já se dívám, kde je tady Herdia. Herdia, neříkej mi, že zase si vzal z nějakou blbost. Aby se měl na co vymlouvat, že si ti nedaří, sakra. Kámo, on má Osiris, ne? On má Osiris, kámo, že jo? Hej, já ho zabiju. Vypadalo podobně. Já ho zabiju, já mu dám permáč. Jestli jsi zase vzal něco jiného. Vidím, vy ani nevíte, u Herdia to je mým, že se bere jiný auto. Každopádně ještě na začátek bych vám chtěl říct, tady si zahrajeme nějaký... Připravil jsem si tady nějaký playlist, samozřejmě na začátku tady dáme. Ježíš hoši, co tady děláte? Na začátku se dáme tady tohle, co vidíte před sebou, a potom dáme novou minihru, co vzniklo v GTAčku. Herdio, ty máš stejný, počkat, ne, já tomu nevěřím. Ještě jsme se pozastavili, přesně tak, já už jsem chtěl oslavovat. Tak lidi aspoň vidíte, jak moc rare okamžik to je. Jo no, mě to nejvíc rare. Ježíš hoši, co tady furt děláte, uhněte sakra. Ach jo. Myslíš, že je lepší než to, co máte vy, nebo ne? Ne. No tak... Ten 20 je z těch nejlepších, kamo, to je McLaren. Bo, aspoň doufám, že to je McLaren. Aspoň to takhle trochu vypadá. Karma! Karma! Za to, že nebereš to stejný, počkat, tady je ten velký skokánek. Měl bych si na to dávat pozor, hop! Dobrý, ještě abych úplně na začátek řekl. Na začátek si dáme stunt race a potom si dáme mini mapy. Kdo? Jaká hyena? Herdio? Ale, Bax. Ano, Herdio? Ne, prosím. Do prdele. Pardon. Mě zrušil momentum, umři. Zrušil jsem ti momentum, to mě mrzí. O, Herdio! O ne. Hoši, dáváte tu spirálu ve třetí nebo první osobě? Já v první. Ve třetí. Ve třetí, jo, okej. Okay. Dobrá. Protože já bych nevydal ten wallride, víš. Okej. Uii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 
tam nenarovnám totiž správně. Já ty ve mně to v té první nebo ve třetí mi to nejde. Já ten polaraj prostě nedám, hej. Dobrý, to nevadí. Tak jo, že jo, můj bože. Tak je to zase moc. Nejlepší, víte, co by bylo fakt vtipný, co mi nenapadlo. Vete si, kdyby tohle bylo fakt v reálu, kdybys prostě mohl vzít auto a hodit takovéhle spirálu, ne? To by bylo krásný. Kdyby jako, si, jestli bys s autem za 2 miliony dolarů chtěl v reálném životě. No tak oh, jakýkoliv. Ty vole, no tak pojď, pojď, pojď. Kámo, když jsem tam skoro byl! Já musím totiž to prosvapovat. Počkej, já jsem jiný, už to udělal. Tvoje kámo, já mě z toho vyrazí. Já mám taky pocit, že v minulém životě, když jsem měl tuhle traj, tak jsem byl první, ale, nebo druhý teda, ale... V minulém životě! No to už nikoho nezajímá teďka. Počkej, myslíš to, jak pak jsi nedal ani do třetího checkpointu? Do řiti! Ty vole, no, to, já to auto mám prostě odsvětlený. Hoši, nebojte, stand race moc tady nebude, tohle jenom taková na začátek, potom samozřejmě mám hrát jiný hry. Tohle jenom spíš taková rozehřívka na začátek. Já bych ale mohl jí teda dát, to by bylo celkem fajn. Já se rozehřál teď teda až dobyla, ty vole. Hrdě, kde vůbec teďka seš? Dáváš tu spirálu nebo ne? Wow. Kamo, tak to ne. Ne. No tak pojď holka, pojď. Tam mám checkpoint. Ty vole. Jo, mám ho! Já ne, nemám, kamo, nemám checkpoint! Ne! Ježiš, já jsem nechal auto narovnávat. Kamo, tak já se asi zabiju, ty vole, já jsem ten checkpoint líznul mojí mrtvolou. To je fakt top. To je fakt super. Jsem strašně rád, že jsem tady dole dal. Na jiným checkpointu spolu. Já jsem zase poslední, jo. To je skvělý. Hej, vy už jste to dali, nebo ne? Ne, já taky ještě. Jsme okay. Tady, neboj se. Já s Hrdou to máme, ne? Já nevím. Hrdě to určitě dobrde! Nemá, tomu nevěřím. Zvlášť tím, jak nadávám. Ale já už musím, že musím dělat wallride, ale ještě musím z toho vjet prostě z horní poloviny. Jo, to je možno. Takže Hrdě to nedal. No, asi ne. Podle toho, jak ho slyším nadávat. Kamo, já teď hlavu nedal. Já se to ještě nemám dokončovat, že? Si spadnu dolů, tak no se pojď. Yes, mám ho! Oh! Sice to musím bohužel vyresetovat. Ale to ničemu nevadí. Sorry. Co se tam zakra stalo? Já jsem omyl. Co? Já jsem se spavnul, jenom se rozjel, jak jsem strčil do Hrdě, mám pesy došle a zpět. Jo, co vůbec tady? Hej, cože? Kdo tam dal tak tu debilní?
Hej, co tam barikáda tam? Jak to všichni projeli a nikdo neřekl, hej hoši, dávejte si bacha tam nahoře, na konci je to tak nahovno. Kámo, to je test, vy jste takový svině. Vy jste říkáte kamarádi, jo. Prostě vám natáčím. Pak si kdo ti ty mapy vybírá? Já si je vybírám sám. Houzi, který doletěl a vybuchl, ne? Ne, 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 žádný výbuch. Mám si dát padáka, tebe se to nelíbí. Tebe se nelíbí moje spirála, kterou jsem pro tebe speciálně vybral. Maxi, já tě otočím. Ne. Já jsem zjistil něco, že se teda dost skapnout, díky. Ale... Díky, Marve. Díky moc, a jsem rád, že mám takovýho kamaráda. Pojď, zatlač ještě trochu, pojď. Počkej, no počkej, tak. Nehybej se. Ne, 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 já nechci. O, díky bohu. Počkej, pustě. Já nechci, abys na mě jezdil. To je celkem divný. No, děláš, že... Už to dal, Maxi. Hrdějak tady vybuchl. Ano, už jsem to dal! Už to můžete ukončit, teda dělám si prdol. Počkat, vy jste přede mnou oba dva? Vy všichni čekáte na ten exit, nebo co to tady se kradě? Ují, dobrý, počkat. Hauzi, ty to ještě nedal, tam tu spirálu? Já ještě nedal, ale hej, Herdio, počkej, pojď za mnou, tady je tady skemnout, podle mě. Já vím, že jo. Jaký skemy? Žádný skemy, sakra. Ují, mám to. Yes, konečně. Dal jsem to. Tak jo, že. A oh, můj bože, já jsem tak extrémně špatný, jsem... Počkej, ty jsi nečekal, já to chci taky dojít, počkej, pojď tam. Ty to chceš taky vyhrát, sorry, jochu. Počkej, tak musíme znovu dojít. Ne, už znovu ne. Kámo, jestli to nestihnu, tak tě fakt zabiju. Jo. Jako to je v pohodě. To dáš, kámo, to máš ještě 8 vteřin. Že jaký herdu spektejtuju. Herdia to možná nedá. Kámo, Herdia, to musíš dát, pojď, dva, pojď, jedna, dělej, nula. On to dal? Ty jsi to dal? To si jáš prdel. Ne, to jsem mohl dát. Ta sekunda tam byla minimálně 2 sekundy, ti říkám. Tak schválně. Takže nakonec jsem přišel z obody, jo. Takže když to nestihne dohrát Bugs, tak tady tuhle rakovinu hrajeme od znova. A když to stihne, tak jako... Všichni ostatní, jako to je úplně... No, co k tomu řekneš, Maxi, jo? Já vůbec nevím, kámo. Kdyby to byla jakákoliv jiná mapa v téhle hře! Like. A tohle! Dej tomu like, Herdio, a drž hubu. Jak je mě nic nezkvač, protože tam zval, ne? Tak pojďte, continue. Dobrý, takže 15 bodů máš, jo? Tak já ti musím přebít. Já vůbec nevím, co je teďka další. Já mám pocit, že ještě možná jedna stunt mapa a potom už budou ty minihry. A nejsem si úplně teďka jistý. Oh, co je tam teďka? Nice. Race. Only Osiri, Zoši. Jenom Osiri si je to. Okej, okay, dáme jenom jeden lap. Dáme... Osiris, jsem Herdě, umíte. Osiris, Herdě, jo? Opakuji Osiris, musíte to potvrdit, confirm, jo? A potom continue, ano, chápeme se. Jo, jo, jo. Osiris, jo? Osiris, mám to, hoši. Mám to. Ne, že se nám stane to stejný jako minulé, dám na sebe ještě litra samozřejmě. Nice, vidíte moje chainy, který mám. Tak jo, máte všichni Osiris, Herdě, se sadím, že ho to zde bude mít, že jo? O, můj bože. Počkej, je ten výjimečný. Herdě, ty máš Osiris, já tomu nevěřím, kámo, to je fake. To je to fake! To se nestalo, hoši. Já si to auto nezměnil, wow. Že jo? Go, rychle! Ne, Marve, vypadni! Ty jsi takový hovno, ty vole. Já jsem zase minul checkpoint, ty. Karma! Karma na tebe, já zase jsem třetí, jo, teďka kvůli tomuhle. Já jsem čtvrtý kvůli tobě, Maxi. Kamo, jako, žádný prémie nebudou na faktuře, jo? Co zase jako s tím nepočítej. Teď točíme po 8 večer, Maxi. Ne, to právě to máš, to by mělo být zadarmo, sakra, po 8 večer. To bys měl dělat pro komu, to sakra, zábava. Sorry. Počkej, Herdě první? Ne, není, druhej, to. Ty bych ho měl taky dohnat, že? Jak to řekl s takovým údivem, ne, Herdě, bejt tebou, tak se fakt naštvu, ty. Herdě, musíme kámoši, neboj. Já vím, že jsem špatný v závodě. Ne, nejsi špatný. Počkej, já si myslím, že jsi v pohodě. Hej, kamo, fakt jsi dobrý. Když mám dobrý auto, tak možná bych mohl to zajít dobře. Jdeme. Jo, tady už výborný. Je cíl, hoši. Ká tady, počkat. Kamo, tak počkat, tohle musím dát. Hej, tak já už jdu do cíle, jo, hoši. Ne, počkej, takže tohle jo, don't move, tam, nebo není? Tam. Je to don't move, ne? Části. Nemám se hýbat, říkáš? Oh, shit! What? Tak tohle je dokonalý, kámo, já jsem celou dobu... Co to je, kámo? Tak tohle je drsný. Hej! Kámo, 30 sekund. Oh shit. Ne, žádných 30 vteřin. Tak to ne. Herdě strčil do cíle, kámo. Za to já jsem tam poslední. Hej, Herdě. Přijede a narval to do mě. Herdě, to ne! To se neděláš, prdel. Kámo, to stínu. Já to musím taky dát! Hej, vy to stihnete. Fakt? To je kousek jenom. Tak je, kamo, to bylo úplně geniální, ten lockpoint, to se mi strašně líbilo. 3, 2, 1, teď, výhra! Nice.
Nízy. A vsadil jsem tisícovku, díky. Chtěl no já jsem si ji nesadil, to jo. Díky za tento památný moment, všichni se ho zapamatujeme. Děkuji, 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 hoši, děkuji. Není zač, není zač, není zač. Dobra, tady střih, jo, tady střih, prosím vás, jo, nebo víš co, dejte tam, jo, super, teď je to skvělý, takhle to má vypadat. Tak jo, a máme tady poslední část, dáme jeden round, dáme dva roundy, ne? Jo, dáme dva roundy. Jedině tak jo. Hauzi, kamo, ne, nebudeme havrazovat týmy. Hauzi, zůstaň prostě sem. Saď na sebe klidně litra. Pojď, klidně dva litry na sebe saď, kdybys mohl. Kdyby to šlo, běž do toho. Šlo, tak už jsem dal liter, ale nebo víc jak liter. Ale... Běž do toho, kamo. Víš, jak já jsem si teďka jistý, že budem vyhrávat. Že budem teďka první. Tak pojď, my už to umíme. Doufám, že víš, co tě teďka čeká a víš, na co teďka my jsme přichází. RPG versus... Ano. Yes. Yes. Přesně tak. Já pozbírám co nejvíc pipe bomb. Dobrý. A jdeme zabíjet! Dobrý, uděláme jedno pravidlo, že nebudeme měnit insurgenty, co by na to? No kamo, tady je jeden s kulometem, nechceme se na kombi, že jeden z nás sedne dozadu? No, já už jedu, takže... Ty už jedeš teďka, OK, já taky. Hej, kde vůbec oni jsou? Jsou někde vzadu, ne? Aha, lol, kde oni jste? Jsou takhle. Oni jsou určitě za kempení, ne? V nějakým rožku úplně vzadu. Někde máme tady prudkej driftík. Nejlepší, že mám jenom pistolky, ty vole. Tak pojď, kámo. No, okay. Mám taky pistolky. Hej kámo, mě to nevyjede ten kopec, je to problém? Asi jo. Já mám takový aim problém. Mě to nevyjelo ten kopec. Lol, ty jsi ho dal? Nice, dobrá práce, to je důležitý. Já mám compact granát launcher. Wow, Hauzi. Wait, what, ty zabil oba? Kam, já jsem tam ani nebyl. Já jsem failnul skok. Hej, čím jsi zabil? Já jsem vystoupil a postřel se mě. Ne, kámo, no. Kompakt granát launcher, to je jako pistolka. Počkej, to se nesmí, to se nesmí. No, těžko říct, kámo, je to sporný. Protože tohle je hrozně divný, že jo, ty tam nepřeskočíš to těm autem, ty tam vyskočíš a zapadneš k ním do té děury. No jasný, musíš je zabít, všechny. Já jsem myslel, že Herďa zabil Hauze, ne, úplně jsem se otočil, jo, dobrý vole, kde je Pax? A já to nope. Na mě čumíš a já si říkám, co to je. Tam zatím večeří, jak ti to chutná, Herďo, povídej. Ne, je to takový hrozně nenápadný. Přenatáčíme video. Cíká ložička. Jak to vím? Já vůbec nevím, protože takže co my máme vůbec? My máme compact grenade launcher. A jak tohle funguje? No, tak to je pěkně na hovno. Máme tady vůbec nějaký náboje někde? Do grenade launcheru myslím si, že ne. Musíme nahoru, nahoru musíme. Jo, tady mám náboje, už je vidím. Joši, jak jste vylezli nahoru vůbec? Normálně, tam se vyškrábeš. Jo, jasně. Vyškrábeš. Tak kde vůbec jste teďka? Čekáme na vás. Ježíš Maria. Dobrý. Jo, to mají geniálně udělanou tu rampu, aby tam nemohli se dostat ty lidi. Jo, jasně, tady to můžeme vidět. A tady máme náboje. O! Tak co, Hoši? Pak jste, čekáme na vás. Na náš duel, tak oh, myslím, pak si kámo. Myslím, nezahrál asi, že? Minulý kolo jsem se vůbec nezahrál, ale to nevadí, protože tohle kolo se určitě zahraju. Tak pojďte. Tak to natočíme znova, ne, Hoši? Hej, celý od začátku, úplně celý. Hej, on spadl dolů! Já už ty, jak se pojím. Já jsem to viděl, kámo. Dolů, to přeháníš, že to ne. Oh, už někdo chodí? Wow, ty vole. Kámo, potřebuji pomoc. To chybělo, kam. Počkej, jak jsi ty vole, přežil? Ne. Ne, Marve, ne, nicht. Nicht. Oh. Já tě zachráním, Baxi, nabij tě ho někam. Oh, yes, mám ho, kámo, kompatní granátovo jsem sejmul. Ty vole, oh. Tak pojď, kámo. Ty vole, jenom náboje. Vysuva, zabij ho! Ty vado, on chce umřít! Tak pojď, kámo. Já po tobě hodím ten granát, ty vole. Oh! Dobrý, už to chápu, ten... To jde rozjet nic, tohle. Pojď, ty vole, málem, ty vole! Pojď. Oh! Trefa? Tak pojď. Ty vole, kamo. To prdele! Máš ho! Musíš ho dát, kamo, teďka hoře, musíš ho dát. Ty vole, já jsem to snažil, to opět tam na kombinál, prostě nešlo to, nedařilo se mi, musíš to teďka dát, jo. Kamo, je to jenom mezi tebou a ním. Pojď. Trefo, kamo, pojď ještě. Ou, to je dobrý, kamo, ještě víc, kamo, pojď, nakopni do něj. Ty vole, pistolkou, dojde, můžeme, až tam mají granáty šli, pojď. Kam to musíš dát. Kamo, když to teďka dáš, tak vyhráváme. Jsme winners.
Kámo, tohle nebude fungovat. Prostě vem si ty granáty, z něj spomnují. On se nemůže dostat nahoru, co? Jak se dostanu nahoru vůbec na něj? Nedostaneš, to je ta pointa. To je ta pointa. Hej, běž normálně dolů a normálně ho, kámo, sestřel tou pistolkou z toho okna. Pojď, to bude fakt lepší, kámo. Kým se sedá dozadu? Nevím. No to je, to je protekce, pojď, kámo. A normálně vslez dolů, kámo, neboj se toho, vslez dolů a normálně. Ou, kámo, bacha, přestřelka. Ou! Další blbost hrajem. Ou! Ježišmarja, kámo, hej, já už si musíš ho dát, pojď. Takže jak tam bacha, kámo, normálně sestřel ho, vole, headku. Ty vole. Nice. Ty vole, kamo, ten tě bombarduje teďka. Ty vole, on tě dal! Cože? To nemůžeš připouštět! Ten musí mít strašně málo života. Herďo, kolik jsi měl? Hodně. Díky za info. Ty jsi to nedal, ten skok? Já jsem se rozšlel. Kamo, ale je to fakt těžký dát ten skok. Strašně zpomalíš na konci. A už jsem to dal. Pohoda. Ježišmarja, au! Mňázej to po mně! Počkej, jak to funguje? Tak pojď. Oh, Herďo! Tak? Herďo, bacha, to nevybouchne, ty vole. Bacha, vole. Ty vole, Marve, tak pojď. Herďo, kam, proč? Co tohle je, ty vole? Kde vůbec, Marv? A měl milimetr. Tadhle nahoře. On se schová tam? Tak pojď, kamo. Mám ho? Nemám. Jo, trefa! Oh, ne, ty jsi ho dal. Nice, well played, kámo. Nice, to bylo dobrý. Nice. Easy. Winner. Čiže, co to znamená? Co to znamená, když jsme vindři? Co to znamená? A hej, zase ty! Zase ty! Bereš moji slávu! Bereš moje vítězství! Víš, představa! Počkej, 53 Marvex, 53 House, ale Marvex má víc 53 asi očividně, takže je první a stává se! Celkovým vítězcem, když dáte Rika continue, tak poprosím potlesk, ej! Hej! Nevyhrál House, takže já jsem happy. Ten ho potahal, no. Ne, já jsem prdel. Počkej, co jsi to řek? Co? Jsi loser? Ne, ne, kamo. Nevyhrál House, že má radost. Tyhle, tak to si budu pamatovat. Tak ty jsem bral moje vítězství, kámo, ty jsi tam, já jsem tam měl svůj legendární taneček a neměl jsem ho, tobě. Každopádně tohle od nás bude oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo určitě můžete nechat like, určitě můžete nechat odběr, kluky budete mít samozřejmě v popisku, jestli chcete zkontrolovat jejich kvalitní tvorbu. Ještě jednou díky, že jste přišli do plného konce a budu se vám zapět těšit vašeho videa. Teď zatím, čau!